Za tyto trestné činy se odsuzují takto: Rudolf Slánský, Bedřich Geminder, Ludvík Frejka, Josef Frank, Vladimír Klementis, Bedřich Rajcin, Karel Schwab, Rudolf Margolius, Otto Fischl, Otto Schlink a Andrej Simon, Otto Katz, podle paragrafu 78 odstavec 3 trestního zákona, u všech, kromě Karla Schwaba, se zřetelem na ustanovení paragrafu 22 odstavec 1 trestního zákona k trestu smrti.